Koukejte, tyhle, to je Amerika, tohle, tyhle, takový vlastně se jo, to je nebo, tak... nebo ten, ne, suchý led. Tak, tady máme, koukejte na to, suchý led, tyhle, jak to pěkně jede, tyhle, lososík, tyhle, a tady to bude fakt suchý led, tyhle, tomu máme koukejte. Tady asi to tam ještě měnil, tak co? A tady se nám to takhle ohřívá, jo. Ty vole, my jdeme na... Třeba až toho, to je už takhle. Jo, to se tam totiž uvaří všechno a pak strávaš do toho. Hmm. Ty krávo, to jsou nějaký Evropani tady taky, ty vole, co tady dělají, ty vole. Co tady dělají? Tanáček no, syrový vajíčko, tak dáme do... jdeme do toho, vaj. Nějaký sterilizovaný, že jo, nebo co? Můžete počítat, že se ta prostá kráva uvaří. Solička tady. Dobrý. Žádná. Když je hlad, tak i losos je dobrý. Už se nám to vaří, už se nám to vaří. Už se nám nese další nějaká kotletka. No. Jo, ale teď já se nedostanu na toho svého vkusu. Já se vezmu tu kotletku. Tak. Jo, počkej. Jsme v japonský, ne v čínský, teď jsme v Japonsku. Takhle prej se to jí v Japonsku, je to mám takhle... Vomáchat pořádně. Já to stejně ještě posolím. No a už očeme ten slaný. Toko, je to lepší než za to. Se nám to začíná tady bublat. Takže... Hranolky, no to je pro kluky, to já to jim bez chleba takzvaně, řeknu. Hranolky jaký? Kopřivu, no. Kopřivu, jo. Uznáš šampon, tak kopřiva. Jo. Dá se to, no. Co čili? Kde je čili? Tady je čili. Slavý. Slavý, jo. Jo, ty jsi chtěl vařený, jo, prosím tě, natvrdo, jo. To vyznal ze šlupkou, že ho tam hodí, jo. Teď se uvaří a pak si ho celý domeš. Jo, takové. Cože to pálí. Ty král, pozor, tolik ne, to se zabiješ. Si natočím. Vole. To má sami. Ty vole. Jo, a ty drala špičku, asi bude podpálit. No to úplně není jak čili, to úplně se chová jinak, ty vole. To tě úplně prožene, ty vole. To jak křen, no je to křen, no, osobně křen, jo. Tak jako jak jsem nedával na čili, tak tohle je protahovačka dobrá. Hmm. Ale ten losus byl výborný. Tak tohle si koupím. To osoby. Já si dám to vajíčko syrový. Až teda to přijde. Jo, to si uděláš jakoby jasně, to si uděláš vajíčko na to. Sázení vejce jakoby si uděláš.
taková japonská polívčička, polívčička, houbičky. Ty vole, já jsem opravdu ne. To je.